V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout zajímavé datum, které mnozí si připomínají, mnozí ho odsuzují, a to 8. březen, Mezinárodní den žen. Co nám k tomu řeknete, pane Zbořile? Dnes ten den, který má být sváteční, už asi nemá takovou vážnost. Možná, že také byl zdiskreditován těmi večírky revolučního odborového hnutí za socialismu a předávání bonboniér vybraným odměněným ženám, ale přeci jenom to určitý význam má, nebo mohli bychom se nad tím zamyslet, protože to úsilí o sociální, kulturní a nakonec i politickou emancipaci třeba jenom českých žen, je zajímavá kapitola českých a československých dějin, na kterou se často zapomíná. A to úsilí má samozřejmě některé své takové počáteční krůčky, které začínají už u Magdaleny Dobromily Rettigové, a které vlastně jejich představitelem byla taky Božena Němcová, tentokrát v tom životopisném filmu pomluvená jako s téměř nehorázným způsobem. Ale zejména pak to hnutí 90. let a 19. století a 10. let. Dámy vzešlé z klubu amerických dám, který inicioval Vojta Náprstek, ale samozřejmě i to úsilí pak už po roce 1900 o volební právo. První studentka medicíny, první žena zvolená do zemského sněmu. Pamatuju si jeden rozhovor s jednou z těch bojovnějších feministek naší doby, který ten její partner se jí ptal, co ví o Boženě Vykové Kunětické, a ona vůbec nevěděla, že to byla první poslankyně ženská ještě za Rakouska-Uherska. Tomáš Masaryk se jmenoval a přijal demonstrativně jméno své ženy. Tomáš Garrigue Masaryk, to vnímáme jako určitý stereotyp, ale vůbec nevíme, co to v té době znamenalo. Masaryk se zasadil o nabytí volebního práva českých a československých žen už v roce 1920. A toto byl jeden z takových demonstrativních kroků, který měl podpořit to politické angažmá českých žen. Uvědomme si, že ve Velké Británii, kde bylo velké hnutí sufražetek, k tomu došlo o 8 let později ve Francii, pokud se nemýlím, až po roce 1945 a ve Švýcarsku třeba až v roce 1974, ale mělo to samozřejmě svoje důvody, ale ten krok první republiky byl velice pokrokový a do jisté míry i úspěšný. Když se někdy vzpomíná na padlé a hrdiny druhé světové války, tak ono to vypadá jako, že umírali jenom českoslovenští letci ve Francii. Ale kolik bylo žen, které padly skutečně na policti na území protektorátu. Nejenom popravená Františka Plaminková, na kterou jsme si vzpomněli teď pomalu asi ze 70-letým zpožděním, ale mimochodem, která patronovala i Miladu Horákovou, také odsouzenou, nebo měla navržený trest smrti, ze kterého pak sešlo, ale kolik bylo těch dneska neznámých žen, které skutečně byly odbojářky, a ať se některý z našich politiků jede podívat do Mauthausenu, tam na tu, jednak do archivu, ale také na tu pamětní desku, kde jsou ty statečné ženy, které byly popraveny pak v roce 1942 z pomstychtivosti a za smrt Reinharda Heydricha. Nezapomeňme, že
ty ženy nebo reprezentantky jakéhosi kvasi feministického hnutí po tom roce 1945, ale i 1948, ten Mezinárodní den žen mysleli úplně vážně, protože ženy přinášely oběti za druhé světové války v odboji, angažovaly se v těch poválečných změnách české politiky, no a některé z nich se skutečně taky staly spoluúčastníky nebo spoluúčastnicemi těch ekonomických a politických reform po roce 1948. A nebyly to jen ty zesměšňované figurky jako Anežka Hodinová z Purna nebo ty další významné tedy v uvozovkách ženy v ženské organizaci, ale byly to přeci i ty dneska dámy, které známe a které chodily v těch modrých košelích a srdce měly rudé v 50. letech, ale které se potom po roce 68 staly významnými disidentkami. Jen si vzpomeňme, kolik jich tam bylo a který si to vyznamenání za tuto opoziční aktivitu vůči tehdejšímu režimu zaslouží a které si nezaslouží a které se jenom objevily, jim upozorňuji na ty herečky, které tak podle svých slov trpěly před rokem 89 a když se díváme na ty filmy, ve kterých dnes téměř všechny vystupují, tak víme, že se někdo na té práci, politické práci těch statečných žen třeba okolo Charty dneska snaží přeživit, doslova parazituje.